Dobrý den, vítejte u dnešního videa, ve kterém si ukážeme pokus na hustotu, který nám paní učitelka zadala. Co všechno k tomu budeme potřebovat? Budeme k tomu potřebovat vysokou úzkou skleničku, vodu, olej, obarvený líh, med, korek a kousek vosku. Teď budeme pokračovat tak, že si vezmeme vodu a naléjeme ji po stěně skleničky, stačí trošku. Potom navážeme olejem, všechno musíme nalejt po stěně skleničky. A potom obarvený líh. Teď můžeme vidět, jak se nám krásně rozdělili mezi sebou. Další věc uděláme, že si tam dáme med. Potom hodíme kousek vosku a jako poslední korek. Finálně to nakonec vypadá takhle. Můžeme vidět všechny tři věci, jak jsou umístěny. A já vám děkuji za slednutí videa.